Je paráda, že mám tu čest se s váma dneska podělit o pár důležitých věcí, když jste teď v situaci, kdy jste právě viděli tuhle příležitost. I want to talk to you tonight about financial stability in the 21st century, and I want to talk to you because this is about you. Chci s váma dneska promluvit o finanční stabilitě v 21. století. A chci o tom mluvit s váma, protože jste se právě dostali do situace, kde se vás to bezprostředně začíná týkat. It's about your future. It's about financial stability in your life. Týká se to vaší budoucnosti a finanční stability ve vašem životě. The financial world out there is changing. It's changing faster than any time in history. The rules are changing faster than ever. Vidíme, že svět peněz se mění a mění se rychleji než kdykoliv předtím. A pravidla se mění rychleji než kdy předtím. Traditional wisdom says that we need college educations to get best jobs, and graduates can't even find jobs, and those that can are usually underemployed. Ta tradiční moudrost učí, že potřebujeme univerzitní tituly, aby jsme získali ta nejlepší pracovní místa. A dneska přitom vidíte, že absolventi nejsou ani pořádně schopní najít místa. A ti, kteří ano, tak obvykle na nižší úrovni, než by odpovídalo jejich kvalifikaci. We're seeing entire industries disappear. They're being replaced by technology. Vidíme, jak zanikají celé obory, protože ta pracovní místa nahrazují technologie. Record and CD stores have given way to digital downloads. Video rental stores, they're hard to find anymore because we've got so many online movies. Chcete příklady? Obchody s audionosiči už dávno padly za oběť digitálnímu stahování. A videopůjčovny už je skoro nenajdete, protože je dneska k dispozici tolik filmů online. Bookstores are going to electronic books. Amazon.com, the biggest bookstore in the world, now sells more electronic books than they do all hardback and paperback combined. Knihkupectví přecházejí na elektronické knihy. Amazon.com, největší knihkupectví světa, dneska prodává víc knih v elektronické verzi, než kolik jich prodá vázaných a brožovaných v součtu. Newspapers and magazines are giving way to online information. Noviny a magazíny ustupují online informačním portálům. And Encyclopedia Britannica, that published for 144 years, announced in 2012 that they will no longer publish a hardback or softback encyclopedia because you can get better encyclopedias with more current information online. A Encyklopedia Britannica, která byla vydávána po 144 let, v roce 2012 oznámila, že už nebude vydávat knižní encyklopedie, protože existují lepší a obsáhlejší encyklopedie s aktuálnějšími informacemi online. Now here's the critical question that affects all of us. A teď klíčová otázka, která se týká každého z nás. How do we build a stable future in a world that's characterized by instability? Jak si máme vybudovat stabilní budoucnost ve světě, jehož hlavní charakteristikou je nestabilita? When the only constant is inconsistency. Když jedinou stálicí je nestálost. When the only constant is change. Když jedinou konstantou je změna. Jobs are disappearing, companies are disappearing. Ironically, stability will demand flexibility. Zanikají pracovní místa, zanikají firmy, takže ironicky stabilita bude vyžadovat pružnost. It's almost an oxymoron. Je skoro protimluv. So how do you find business concepts that flex with the technology and economy? That's what we're here to talk about tonight. Takže jak najít činnost, která se bude pružně přizpůsobovat vývoji technologií a ekonomice? O tom se dneska pobavíme. We've been taught all our life that we should climb the ladder of success. Unfortunately, we find that's leaning against the wrong building all too often. Celý život nám říkali, že máme šplhat po tom žebříku úspěchu, a když to uděláme, bohužel až příliš často zjišťujeme, že je opřenej o špatnou zeď. And the results are disappointing. It's not what we wanted to, and so we talk about looking for an alternative. Jsme zklamaný z výsledků tohohle úspěchu a zjišťujeme, že to není ten život, jaký jsme chtěli. A tak hledáme jinou alternativu. People think, I put a lot of effort and time into that. I don't want to climb all the way down that ladder. Ale lidi si říkají, dal jsem do toho hromadu času a úsilí, takže nechci po tom žebříku lézat se zpátky úplně dolů. My advice to you tonight is don't climb down that ladder. Tak moje rada je jednoduchá. Nelezte po tom žebříku zase zpátky dolů. Jump. Skočte. And run as fast as you can. A utíkejte, jak nejrychleji dokážete. This time, pay attention to where the ladder ends up instead of saying, oh, isn't that a pretty ladder? Ale tentokrát se koukejte, kam ten žebřík vede. Místo abyste říkali, to je ale krásný žebřík. I like oak, that's nice. Hele, dubovej, ten se mi tak líbí. Look at the end of the game, not the middle of the game. Koukejte se na to, kam vás ta hra vede, a ne jak dobře vypadá zvenku. We're in the biggest revolution in our history. We're at a crossroads in history. It's a great time to be alive. It is an exciting time to make decisions for your family. Jsme součástí té největší revoluce v historii. Stojíme na historickém rozcestí a je to skvělý žít v takovéhle době, protože máte šanci položit rozhodnutí, která ovlivní celou vaši rodinu. You have a chance like never before in history to control your future as long as you will not cling to the past. Máte takovou možnost, jako tady nikdo z vašich předků v historii neměl.
jak ovlivnit budoucnost vaší rodiny na několik dalších generací. Ale má to podmínku. Je potřeba přestat se držet věcí, které fungovaly v minulém tisíciletí. Change is occurring so quickly that even those of you who are young under 35, what you studied in high school and college is already overdue. Ke změnám dochází tak rychle, že i ti z vás, kteří jste mladí, do 35, tak řada věcí, které vás učí na vysoké škole, přestane platit ještě dřív, než dokončíte studium. It doesn't even apply anymore. That's how fast things are changing. Prostě už to nepůjde použít. Tak rychle se věci mění. We are in an economic revolution. Žijeme v době ekonomické revoluce. We can change how we earn a living and how we live our life. A díky tomu můžeme změnit způsob, jakým vyděláváme na živobytí a jak díky tomu žijeme náš život. But the goal is going to be this. It's going to be not how you make your money, but what kind of life we can lead from how we make our money. Cílem už nebude to, čím chceme být, tedy jak budeme vydělávat svoje peníze, ale jaký styl života můžeme žít díky tomu, jak budeme vydělávat svoje peníze. And that's thinking about things in a different way. A to najednou celou věc staví do úplně jiné perspektivy. You see all the technological changes, you see smartphones and satellites and internet and e-commerce. And these technologies empower the individual rather than entire industries. Když se podíváte jenom na změny technologií, jak se rozvíjí smartfony, mobilní aplikace, internet, kryptoměny a e-komerce obecně, tak tyhle změny dávají do rukou kontrolu jednotlivcům, místo aby posilovali centralizované síly. Every one of you are empowered like never in history. Tohle je doba, ve které každý z vás máte větší osobní moc ve svém životě, než kdykoliv v historii lidé měli. In the 1800s, we had an industrial revolution in this country. And those who owned the factories were those who created and held all the wealth. V 19. století probíhala průmyslová revoluce. A ta byla o tom, že ti, kteří vlastnili továrny, byli ti, kteří mohli vytvářet bohatství. Well, now a factory is a computer connected to the internet. A víte, jak taková továrna vypadá dneska v informačním věku? Je to počítač připojený k internetu. Everyone in our great countries has access to their own factory, and now financial independence, financial stability and great wealth are within your grasp like at no time in history. Takže každý v téhle skvělé zemi má přístup ke své vlastní továrně. A od této chvíle peněžní svoboda, peněžní stabilita a tvorba bohatství je vám na dosah víc, než kdy v historii byla. Now, differences don't matter anymore. Věc další, přestává záležet na rozdílech. When we are empowered with our own factories like we are with a computer connected to the internet, nobody cares what family you're born into. I don't care what race or sex or religion or age you are. Pokud máme každý k dispozici svou vlastní továrnu, počítač s internetem, přestává záležet na tom, do jaké rodiny jste se narodili, nehraje roli vaše rasa, pohlaví, vyznání ani věk. Only the thing that matters is this: are you ambitious? Jediný, na čem záleží, je tohle. Máte ambice? You have total control. Here's the good news. It's all up to you. Vy máte v rukou kontrolu. Takže dobrá zpráva, záleží to jenom na vás. Here's the really bad news. It's all up to you. Ale taky jedna fakt špatná zpráva. Záleží to jenom na vás. Now you can be anything you want. There's no limits, but that also means there's no floor. You can decide to go nowhere if you want. Můžete být cokoliv chcete, nemáte žádný strop, ale to taky znamená, že nemáte žádnou podlahu. Můžete dělat rozhodnutí, které vás v životě dovedou absolutně do nikam, pokud chcete. And a lot of people get confused and are begging the government to try to give them something. Well, you know what? Just get out of our way and let us build our own futures as far as I'm concerned. Ale máme tu spoustu popletených lidí, kteří jen sedí a žadoní, aby jim vláda něco dala. Víte, co já jim říkám? Dejte nám pokoj a nechte nás tvořit naši budoucnost. If you're listening to this talk and you're ambitious, you like this kind of thinking. Pokud posloucháte tuhle nahrávku a jste ambiciozní, tak se vám tohle uvažování bude líbit. And you want to do something great with your life, and I'll tell you, you can change the destiny of your entire family for generations to come, like nobody in the history of your family has ever been able to do. A jestli chcete se svým životem něco pořádného udělat, tak vám říkám, že máte šance změnit osud celé vaší rodiny na několik dalších generací, jakou nikdo v historii vaší rodiny ještě nikdy neměl. We have never been at this point in history. Nikdy v historii totiž nenastala takováhle situace. We have an opportunity to think differently. We have an opportunity to think differently than anyone who's ever gone before us. A ta příležitost začíná tím, že máme šanci začít uvažovat jinak. Šanci uvažovat v úplně jiné rovině, než by to mělo smysl pro kohokoliv před námi. Yet people who are thinking 20-year-old thinking already are totally off base. Však se podívejte, jak dneska uvažují tvůrčí 20letí lidi. Už jenom to jim otevírá úplně jiné možnosti. But the biggest thing that will hold us back is our own thinking and our thinking process. A tak to, co nás drží dneska nejvíc zpátky, je naše vlastní uvažování a limity toho, co si myslíme, že je pro nás reálný. So my goal tonight is to talk about changing our mindset. Proto mým cílem dneska je promluvit o změně našeho uvažování.
My goal is not to sell you, my goal is not to convince you, my goal is to challenge you. Nechci vám nic prodat, nechci vás o ničem přesvědčit. To, co chci, je vás vyprovokovat. And the mindset that your brain uses to make decisions. Vyprovokovat k tomu, abyste našli odvahu zpochybnit uvažování, podle kterého váš mozek v tuhle chvíli dělá svoje rozhodování. My goal is to get you to be honest with yourself. Chci vás nasměrovat k tomu, abyste byli upřímní v prvé řadě. Je paráda, že mám tu čest se s váma dneska podělit o pár důležitých věcí, když jste teď v situaci, kdy jste právě viděli tuhle příležitost. I want to talk to you tonight about financial stability in the 21st century, and I want to talk to you because this is about you. Chci s váma dneska promluvit o finanční stabilitě v 21. století. A chci o tom mluvit s váma, protože jste se právě dostali do situace, kde se vás to bezprostředně začíná týkat. It's about your future. It's about financial stability in your life. Týká se to vaší budoucnosti a finanční stability ve vašem životě. The financial world out there is changing. It's changing faster than any time in history. The rules are changing faster than ever. Vidíme, že svět peněz se mění. A mění se rychleji než kdykoliv předtím. A pravidla se mění rychleji než kdy předtím. Traditional wisdom says that we need college educations to get best jobs, and graduates can't even find jobs, and those that can are usually underemployed. Ta tradiční moudrost učí, že potřebujeme univerzitní tituly, aby jsme získali ta nejlepší pracovní místa. A dneska přitom vidíte, že absolventi nejsou ani pořádně schopní najít místa. A ti, kteří ano, tak obvykle na nižší úrovni, než by odpovídalo jejich kvalifikaci. We're seeing entire industries disappear. They're being replaced by technology. Vidíme, jak zanikají celé obory, protože ta pracovní místa nahrazují technologie. Record and CD stores have given way to digital downloads. Video rental stores, they're hard to find anymore because we've got so many online movies. Chcete příklady? Obchody s audionosiči už dávno padly za oběť digitálnímu stahování. A videopůjčovny už je skoro nenajdete, protože je dneska k dispozici tolik filmů online. Bookstores are going to electronic books. Amazon.com, the biggest bookstore in the world, now sells more electronic books than they do all hardback and paperback combined. Knihkupectví přecházejí na elektronické knihy. Amazon.com, největší knihkupectví světa, dneska prodává víc knih v elektronické verzi, než kolik jich prodá vázaných a brožovaných v součtu. Newspapers and magazines are giving way to online information. Noviny a magazíny ustupují online informačním portálům. And Encyclopedia Britannica, that published for 144 years, announced in 2012 that they will no longer publish a hardback or softback encyclopedia because you can get better encyclopedias with more current information online. A Encyklopedia Britannica, která byla vydávána po 144 let, v roce 2012 oznámila, že už nebude vydávat knižní encyklopedie, protože existují lepší a obsáhlejší encyklopedie s aktuálnějšími informacemi online. Now here's the critical question that affects all of us. A teď klíčová otázka, která se týká každého z nás. How do we build a stable future in a world that's characterized by instability? Jak si máme vybudovat stabilní budoucnost ve světě, jehož hlavní charakteristikou je nestabilita? When the only constant is inconsistency. Když jedinou stálicí je nestálost. When the only constant is change. Když jedinou konstantou je změna. Jobs are disappearing, companies are disappearing. Ironically, stability will demand flexibility. Zanikají pracovní místa, zanikají firmy, takže ironicky stabilita bude vyžadovat pružnost. It's almost an oxymoron. Je skoro protimluv. So how do you find business concepts that flex with the technology and economy? That's what we're here to talk about tonight. Takže jak najít činnost, která se bude pružně přizpůsobovat vývoji technologií a ekonomice? O tom se dneska pobavíme. We've been taught all our life that we should climb the ladder of success. Unfortunately, we find that's leaning against the wrong building all too often. Celý život nám říkali, že máme šplhat po tom žebříku úspěchu, a když to uděláme, bohužel až příliš často zjišťujeme, že je opřenej o špatnou zeď. And the results are disappointing. It's not what we wanted to, and so we talk about looking for an alternative. Jsme zklamaný z výsledků tohohle úspěchu a zjišťujeme, že to není ten život, jaký jsme chtěli. A tak hledáme jinou alternativu. People think, I put a lot of effort and time into that. I don't want to climb all the way down that ladder. Ale lidi si říkají, no dal jsem do toho hromadu času a úsilí, takže nechci po tom žebříku lézat se zpátky úplně dolů. My advice to you tonight is don't climb down that ladder. Tak moje rada je jednoduchá. Nelezte po tom žebříku zase zpátky dolů. Jump. Skočte. And run as fast as you can. A utíkejte, jak nejrychleji dokážete. This time, pay attention to where the ladder ends up instead of saying, oh, isn't that a pretty ladder? Ale tentokrát se koukejte, kam ten žebřík vede. Místo abyste říkali, to je ale krásný žebřík. I like oak, that's nice. Hele, dubovej, ten se mi tak líbí. Look at the end of the game, not the middle of the game. Koukejte se na to, kam vás ta hra vede, a ne jak dobře vypadá zvenku. We're in the biggest revolution in our history. We're at a crossroads in history. It's a great time to be alive. It is an exciting time to make decisions for your family. Jsme součástí té největší revoluce v historii.
stojíme na historickém rozcestí a je to skvělý žít v takovéhle době, protože máte šanci položit rozhodnutí, která ovlivní celou vaši rodinu. You have a chance like never before in history to control your future as long as you will not cling to the past. Máte takovou možnost, jako tady nikdo z vašich předků v historii neměl, jak ovlivnit budoucnost vaší rodiny na několik dalších generací. Ale má to podmínku. Je potřeba přestat se držet věcí, které fungovaly v minulém tisíciletí. Change is occurring so quickly that even those of you who are young under 35, what you studied in high school and college is already overdue. Ke změnám dochází tak rychle, že i ti z vás, kteří jste mladí, do 35, tak řada věcí, které vás učí na vysoké škole, přestane platit ještě dřív, než dokončíte studium. It doesn't even apply anymore. That's how fast things are changing. Prostě už to nepůjde použít. Tak rychle se věci mění. We are in an economic revolution. Žijeme v době ekonomické revoluce. We can change how we earn a living and how we live our life. A díky tomu můžeme změnit způsob, jakým vyděláváme na živobytí a jak díky tomu žijeme náš život. But the goal is going to be this. It's going to be not how you make your money, but what kind of life we can lead from how we make our money. Cílem už nebude to, čím chceme být, tedy jak budeme vydělávat svoje peníze, ale jaký styl života můžeme žít díky tomu, jak budeme vydělávat svoje peníze. And that's thinking about things in a different way. A to najednou celou věc staví do úplně jiné perspektivy. You see all the technological changes, you see smartphones and satellites and internet and e-commerce. And these technologies empower the individual rather than entire industries. Když se podíváte jenom na změny technologií, jak se rozvíjí smartfony, mobilní aplikace, internet, kryptoměny a e-komerce obecně, tak tyhle změny dávají do rukou kontrolu jednotlivcům, místo aby posilovali centralizované síly. Every one of you are empowered like never in history. Tohle je doba, ve které každý z vás máte větší osobní moc ve svém životě, než kdykoliv v historii lidé měli. In the 1800s, we had an industrial revolution in this country. And those who owned the factories were those who created and held all the wealth. V 19. století probíhala průmyslová revoluce. A ta byla o tom, že ti, kteří vlastnili továrny, byli ti, kteří mohli vytvářet bohatství. Well, now a factory is a computer connected to the internet. A víte, jak taková továrna vypadá dneska v informačním věku? Je to počítač připojený k internetu. Everyone in our great countries has access to their own factory, and now financial independence, financial stability and great wealth are within your grasp like at no time in history. Takže každý v téhle skvělé zemi má přístup ke své vlastní továrně. A od této chvíle peněžní svoboda, peněžní stabilita a tvorba bohatství je vám na dosah víc, než kdy v historii byla. Now, differences don't matter anymore. Věc další, přestává záležet na rozdílech. When we are empowered with our own factories like we are with a computer connected to the internet, nobody cares what family you're born into. I don't care what race or sex or religion or age you are. Pokud máme každý k dispozici svou vlastní továrnu, počítač s internetem, přestává záležet na tom, do jaké rodiny jste se narodili, nehraje roli vaše rasa, pohlaví, vyznání ani věk. Only the thing that matters is this: are you ambitious? Jediný, na čem záleží, je tohle. Máte ambice? You have total control. Here's the good news. It's all up to you. Vy máte v rukou kontrolu. Takže dobrá zpráva, záleží to jenom na vás. Here's the really bad news. It's all up to you. Ale taky jedna fakt špatná zpráva. Záleží to jenom na vás. Now you can be anything you want. There's no limits, but that also means there's no floor. You can decide to go nowhere if you want. Můžete být cokoliv chcete, nemáte žádný strop, ale to taky znamená, že nemáte žádnou podlahu. Můžete dělat rozhodnutí, které vás v životě dovedou absolutně do nikam, pokud chcete. And a lot of people get confused and are begging the government to try to give them something. Well, you know what? Just get out of our way and let us build our own futures as far as I'm concerned. Ale máme tu spoustu popletených lidí, kteří jen sedí a žadoní, aby jim vláda něco dala. Víte, co já jim říkám? Dejte nám pokoj a nechte nás tvořit naši budoucnost. If you're listening to this talk and you're ambitious, you like this kind of thinking. Pokud posloucháte tuhle nahrávku a jste ambiciozní, tak se vám tohle uvažování bude líbit. And you want to do something great with your life, and I'll tell you, you can change the destiny of your entire family for generations to come, like nobody in the history of your family has ever been able to do. A jestli chcete se svým životem něco pořádného udělat, tak vám říkám, že máte šance změnit osud celé vaší rodiny na několik dalších generací, jakou nikdo v historii vaší rodiny ještě nikdy neměl. We have never been at this point in history. Nikdy v historii totiž nenastala takováhle situace. We have an opportunity to think differently. We have an opportunity to think differently than anyone who's ever gone before us. A ta příležitost začíná tím, že máme šanci začít uvažovat jinak. Šanci uvažovat v úplně jiné rovině, než by to mělo smysl pro kohokoliv před námi. Yet people who are thinking 20-year-old thinking already are totally off base. Však se podívejte, jak dneska uvažují tvůrčí 20letí lidi. Už jenom to jim otevírá úplně jiné možnosti.
But the biggest thing that will hold us back is our own thinking and our thinking process. A tak to, co nás drží dneska nejvíc zpátky, je naše vlastní uvažování a limity toho, co si myslíme, že je pro nás reálný. So my goal tonight is to talk about changing our mindset. Proto mým cílem dneska je promluvit o změně našeho uvažování. My goal is not to sell you, my goal is not to convince you, my goal is to challenge you. Nechci vám nic prodat, nechci vás o ničem přesvědčit. To, co chci, je vás vyprovokovat. And the mindset that your brain uses to make decisions. Vyprovokovat k tomu, abyste našli odvahu zpochybnit uvažování, podle kterého váš mozek v tuhle chvíli dělá svoje rozhodování. My goal is to get you to be honest with yourself. Chci vás nasměrovat k tomu, abyste byli upřímní. Where's your world going? Where's your life going? What should you be doing to make a living in a world that's changing so quickly? Takže pojďme se nejdřív zamyslet nad tím, kam jdete, kam se ubírá váš svět, váš život a co byste měli dělat, abyste obstáli ve světě, který se tak rychle mění. So our goal is to get you in a position to do one thing. Get control of your own life. Cílem je dostat se do pozice, kdy máte jednu věc. Kontrolu nad svým životem. Not just in money, but also in time. A to nejen pokud jde o peníze, ale taky o otázku času. Because your life is valuable. Your family deserves to have control of their future. We base our success too often on how we do compared to our neighbors. Well, I'm doing better than anybody else in my cul-de-sac. Protože váš čas, to je váš život. Proto má obrovskou hodnotu. A vaše rodina si zaslouží mít budoucnost pod kontrolou. Příliš často totiž svůj úspěch měříme tím, jak dobře se nám daří v porovnání s našimi sousedy. No, já už jsem na tom líp než lidi z našeho baráku. Well, if your neighbors aren't succeeding, you're comparing yourself to mediocrity. No, ale jestli vaši sousedi nejsou úspěšní, tak se porovnáváte s průměrností. A lot of our neighbors are more limited than we are, and they live the similar life to what we do, and we don't want to compare that. Často řada z našich sousedů je v životě víc omezená, než jsme my samotní. A žijou všichni podobný život. A s tím se nechcete poměřovat. They get up every morning to be controlled, told what to do, when to do it, and most of their decisions are made for them. Každý ráno stanou, protože jim to někdo nařídil, pak jim říká, co mají dělat, tak kdy to mají dělat, a většinu věcí za ně stejně rozhoduje někdo jiný. Thinking that that's success because you're doing better than them is like two guys jumping out of an airplane, both without parachutes. A myslet si, že tohle je úspěch, protože vy jste na tom líp. To je jak dva chlápci, kteří vyskočili z letadla, oba dva bez padáku. And you're excited because he went first. He's going to hit the ground first. That is the stupidest thing I've ever heard. A vy jste nadšený, protože on skočil první. Hele, on se rozplácne dřív. To je ta největší koněna, co jsem kdy slyšel. Failing second is not succeeding, for goodness sakes. Pro boha, prohrát jako druhý není vítězství. Fighting not to lose is not where it's at. It's not the same as fighting to win. A bojovat o to, abyste neprohráli, není to stejný jako bojovat o vítězství. It's not good enough just to be better than you can't stand. You should be demanding excellence out of every part of your life. To nestačí jenom být na tom líp než to, co nemůžete vystát. Měli byste vyžadovat znamenitost ve všech oblastech vašeho života. You have the right to, you have the ability to, you have the access to, and in my opinion, you have the obligation to. Máte na to právo, máte na to schopnosti, máte k tomu přístup, a tak z mýho pohledu byste to měli brát jako zodpovědnost. If you don't pursue excellence, mediocrity will pursue you. Protože pokud se neženete za výjimečností, dožene vás průměrnost. I don't know if you've ever heard of a guy named Jim Collins, highly respected business analyst. He's an advisor to several major CEOs. He's a best-selling author, some phenomenal books called Built to Last, Good to Great, just to name a couple of them. Nevím, jestli jste někdy slyšeli o člověku jménem Jim Collins. Je to vysoce uznávaný obchodní analytik, poradce několika významných generálních ředitelů a také je autorem několika fenomenálních knih, například Vybudováno na pořád nebo Z dobrého na skvělé. He poses a very profound question. He said, if you had $200 million in the bank. A on tam pokládá docela zásadní otázku. Říká, kdybyste měli v bance $200 milionů. And he picks that number because it would cover most of your dreams. You know, most people don't have dreams that big. A tohle číslo nastřelil proto, že je nejspíš schopný vyřešit většinu vašich snů. Jo, většina lidí nemá tak velký sny. And he says, let's add a second thing. Besides having $200 million, let's say you had 5 years to live. A pak tam říká, tohle není všechno. Kromě toho, že máte $200 milionů v bance, tak máte posledních 5 let života. Wow. All of a sudden you're going to focus, aren't you? To vám dá najednou docela zaměření, že jo? What would you do with your life? That's what he proposes. If would you change anything? A pak dává otázku. Co byste dělali se životem v takové situaci? Je něco, co byste změnili? If your answer is, I would change everything. A pokud vaše odpověď zní, změnil bych všechno. You know what you just said? Tak víte, co tím říkáte? You aren't doing anything you wish you were doing. Že neděláte nic, co byste dělat chtěli.
Do you understand how profound that is? Chápete, jak zásadní tohle je úvaha? You really want to be living a life that way? Don't go through life like that. Life is too important, you're too important to not be doing anything that you really want to do. To chcete takhle prožít celý život? Nedělejte to, váš život je příliš cenný na to, abyste jim prošli a nikdy pořádně nedělali to, co jste opravdu chtěli. Stephen Pressfield, an author I admire greatly, and some dear friends of mine, this is their favorite book called The War of Art. Stephen Pressfield, autor, který ho ohromně obdivuju a můj vážený přítel. Tohle je moje nejoblíbenější z jeho knih, jmenuje se Válka umění. It starts out with this. Most of us have two lives, the life we live and the unlived life within us. A začíná takhle. Většina z nás máme dva životy. Ten, který žijeme, a ten neprožitý, který čeká v nás. You want to live the life you really want to live, start making decisions accordingly. Now that means you're going to have to change. Jestli chcete žít ten život, který opravdu chcete, začněte dělat rozhodnutí, která tomu odpovídají. A k tomu se budete potřebovat změnit. We've been talking about that all night, doing things that are different, that are unusual, and that's uncomfortable for people. You're going to have to learn how to do some things you don't know how to do yet. O tomhle tu budeme mluvit celý večer. Dělat věci, které jsou jiný, které nejsou obvyklý. A to možná ze začátku nebude úplně pohodlný, takže se budete potřebovat naučit dělat některé věci, které zatím neděláte. We're never going to ask you to do anything an eighth grader can't do, but a lot of you can't do some of that stuff, so you're going to have to be willing to try. Nebude to od vás vyžadovat něco, co by nezvládl člověk, který má za sebou 8 tříd základky, ale řada z vás některý z těchto věcí neumí dělat, takže potřebujete mít ochotu to zkoušet. And change is uncomfortable. You know, we don't like change. We are very stubborn creatures. A změna, ta není pohodlná. My lidi nemáme rádi změnu. Často jsme velmi tvrdohlavá stvoření. But we've got to start doing things because they're right, not because they're comfortable. My ale potřebujeme začít dělat věci, protože jsou správný, a ne protože jsou pohodlný. We need to start making changes now. Quit waiting until your world is perfect or you're forced to make a change. Make changes now when you have the time to get it right because it's the right thing to do. Co potřebujeme, je začít dělat ty změny ihned. Nečekejte, až budete mít ke všemu ideální podmínky, anebo až budete něčím donucení udělat změnu. Udělejte ji hned teď, když tomu máte prostor. A to proto, že je správný ji udělat. I have a great friend who I admire terrifically. He's a professional athlete, a revered business coach named Tracy Eaton. He has my highest respect. Mám skvělýho přítele, který ho ohromně obdivuju. Je to profesionální atlet a dneska i skvělý trenér v biznesu. Jmenuje se Tracy Eaton a zasluhuje si můj ohromný respekt. And he says, if you want a great prize, some of you know him, incredible person. A víte, co on říká? No, někteří z vás to znáte. Neuvěřitelný chlap. If you want a great prize, it will take a great price. Říká, chcete-li velkou odměnu, budete muset zaplatit velkou cenu. Too many people say they want the prize, but they just refuse to pay the price. Je tedy až příliš moc lidí, kteří by rádi tu odměnu, ale odmítají za ně zaplatit cenu. The greatest risk in life is to risk nothing. A že tím největším rizikem v životě je neriskovat nic. So, if we're going to make changes, what changes would those be? I mean, if you could change and do anything you wanted with your life, what would you do? You know, what happens is a lot of you don't get creative enough. Takže, mluvíme-li tady o změnách, jaký změny by to měly být? Pokud byste mohli změnit cokoliv ve vašem životě. Hele, a často je to i o tom, že mnozí z vás prostě nejsou dostatečně tvůrčí v představách. You just say, well, I don't want anything different, I just want it bigger. Like, I want a watch, I just want a nicer watch. I want my kids to go to school, I just want them to go to a private school. I want a house, I just want a bigger house. I want a car, I just want, a nicer car. Uvažujete jenom tak jako, já ani nechci nic jinak, jenom chci větší. Jako třeba mám hodinky, ale chci hezčí hodinky. Mám děti ve škole, ale chci je mít v soukromé škole. Mám dům, ale chci větší dům. Mám auto, ale chci hezčí auto. Well, what if you could erase the board and rewrite your life? Tak tady je první výzva. Co kdybyste celou tu dosavadní tabuli mohli smazat a celý svůj život si přepsat? What if you could think about whole new things? What if you could wipe the slate clean? Instead of making the print bigger, you could put down new print. Co takhle uvažovat v úplně jiné rovině? Pojďme se přestat limitovat zavedenýma zvyklostma a namísto snahy získat to samý ve větším. Co takhle si nadizajnovat život úplně jinak a po svým? I mean, get creative and rethink your entire life. Use nobody else's standards, create your own. Ale klidně zapojte kreativitu a vytvořte si v hlavě úplně nový život. A hoďte přitom za hlavu standardy kohokoliv jiného. Příklad. Vám se vůbec nemusí líbit to, jak jsme si nastavili život já a moje žena Lori. Máte ostatně svobodu dělat si cokoliv sami chcete. Lori and I have is probably our biggest mission in life is to raise great children. Asi největším životním posláním, který já a Lori máme, je vychovat skvělý děti. And we consider that a big obligation. We've dedicated our lives to raising our children. A považujeme to za náš velký závazek. Věnovali jsme život tomu, aby jsme mohli vychovávat naše děti. Raising better citizens, training them to become adults. We've always said we never raised children, we raised adults who are going through childhood. Vychovat z nich lepší občany. Trénovat je, aby z nich vyrostli správní dospělí. Vždycky jsme říkávali, že my nevychováváme děti. My vychováváme dospělí, kteří se zatím procházejí dětstvím.
And they become our best adult friends, better than anybody else that we've ever known. A kteří až budou dospělí, budou naši nejlepší dospělí přátelé. Lepší než kdokoliv jiný, koho známe. And we think that education is incredibly important for our kids. So that was a big thing for us. A jsme přesvědčení, že vzdělání je neuvěřitelně důležitý pro naše děti. Proto to pro nás bylo něco, na čem hodně záleží. Now, we always liked education for the sake of education, not for the purposes of finding employment. That was never it. Ale pozor, my máme rádi vzdělání kvůli vzdělání. Ne kvůli tomu, že máte titul a najdete si zaměstnání. O to tu fakt nejde. We love education. We love reading and learning and expanding because you expand your perspective to look at the world in more insightful ways. Milujeme vzdělání. Rádi čteme, učíme se a roztahujeme svoje myšlení, protože člověk pak dokáže vnímat svět mnohem zasvěcenějším způsobem. So our goal was to have our children experience education, involve in real life situations so they could see what life was really like. Proto naším cílem bylo, aby děti mohly zažívat to, o čem se normálně na školách jenom učí. Zapojit do toho zážitky z reálného života, aby na vlastní kůži věděli, o čem ten daný aspekt života vlastně je. So we took our children out of our private school that we had them at many times, took them to Europe, took them to Hawaii, took them to different countries around the world, took them to Boston to walk the Freedom Trail where Paul Revere lived. A tak jsme mnohokrát naše děti brali z té soukromé školy, kam chodili, aby jsme je vzali do Evropy, na Havaj, do různých dalších zemí světa. Vzali jsme je do Bostonu, aby si prošli tu stezku Freedom Trail, aby viděli, kde to vlastně žil ten slavný rytec a revolucionář Paul Revere. They learned more actually walking the trail and see where Paul Revere lived than they did trying to memorize something for a test. Věřte, že se naučili víc, když si tu stezku fakt naživo prošli a viděli, kde Paul Revere žil, než kdyby seděli doma nebo ve škole a snažili se něco nazpaměť našprtat na test. And I'm the one that got called into the principal's office. A pamatuju si, když se nás jednou ředitel zavolal do ředitelny. He points his finger at me and lectures me, going, Greg, your children are missing too much school. A ukazoval tam na mě prstem a snažil se mě poučovat. Pověděl, Gregu, vaše děti mají příliš mnoho zameškaných hodin. Sitting in a classroom, he said, yeah, but they learned the stuff. They did phenomenal on the test. I mean, they lived it. They just didn't memorize it. They actually know it. They can explain things to you that you don't know about Paul Revere. Tak mu říkám, to jo, ale učivo znají perfektně a testy mají na jedničku. Oni se to totiž nešprtají, oni to zažívají. Dokonce vám o Paulu Riverovi můžou povědět věci, které o něm ani vy nevíte. He says, that doesn't matter. They have to be sitting in that chair a certain number of days a year or they can't move to the next grade. And I said, why not? He said, well, we won't get our federal funding. A on, to je jedno. Oni tady prostě musí odsedět určitý počet hodin a dní v roce, jinak nepostoupí do dalšího ročníku. Tak říkám, a proč ne? Protože jinak nedostaneme státní dotace. You know, I think somebody forgot what the purpose of education was here, and it's not me. Tak tohle vypadá, že tady někdo zapomněl na to, co je vlastně účelem vzdělávání. A já to nejsem. So we bought a school. A tak jsme koupili školu. Where we called the shots. There were 2 students at our school. Na které to bylo na nás, protože tam chodili 2 studenti. We had 2 amazing teachers. They have multiple degrees, multiple languages. They made outdoor activities and projects, adventures in teaching when our children learned languages. Vzali jsme tam 2 skvělí učitele, kteří mají několik aprobací a znají několik jazyků, dělají i různé outdoorové aktivity, projekty a zážitky, při kterých se třeba děcka mohli spontánně učit jazyky. We took them to foreign countries. You know, I found out that when you take Spanish 2 days a week for 45 minutes. A proto jsme je taky tolik brali do ciziny. Zjistil jsem totiž, že když se ty děcka učí španělsky 2 dny v týdnu 45 minut, You just don't get it with Senor Hernandez. tak si prostě tolik nepokecají s tím seniorem Hernandezem. Like you do if you take your children down to Costa Rica and live there for 6 weeks in a row and immerse them in a culture in a town where nobody speaks English and they're forced to speak Spanish, or they can't eat, they can't even go find a bathroom unless they speak Spanish. Tak jako když jste ty děcka předtím vzali na 6 týdnů na Kostariku, kde jste je ponořili do té kultury tam, ve městě, kde nikdo nemluví anglicky, takže se musí domluvit španělsky, jinak se nenají, ani záchody nenajdou, pokud se nedomluví španělsky. And guess what? They learn it really quickly. A hádejte co? Takhle rychle se to naučili. And more importantly, they were immersed in another culture where they started to appreciate the commonality of all persons. A co je důležitější, pochopili jinou kulturu a dokážou ocenit, že dobří lidé jsou všude na světě. Came to France and French, and we lived in the French Riviera for a long period of time. And it's not just about education, it's fueling our kids' passion. Nějakou dobu jsme žili ve Francii, na francouzské riviéře jsme docela dlouho nasávali francouzštinu. Prostě tohle není jenom o vzdělávání. Je to to, že prožíváme s dětskama jejich vášně.
You know, we don't ever say, well, we couldn't afford it. We pursued incredible passions when our kids were excited about things. We funded those passions. Where would you be? Víte, a nikdy od nás neslyšeli, to si nemůžeme dovolit. Děcka se zamilovali do spousty činností v různých místech na světě. My jsme je financovali a společně jsme zažívali nádherné chvíle. Hele, a kde vy byste mohli být? If your parents had fueled every passion you had, encouraged you to take it to the extreme, all they ask is that you pursue it to a level of excellence. Kdyby vám vaši rodiče otevřeli dveře k naplnění jakékoliv vaší vášně, která vás táhne, naplno, a jediné, co by po vás chtěli, je, abyste si tu věc, kterou jste si vybrali, dělali fakt pořádně. Because it'll develop character. You learn how to navigate the world when you go after passion. That's all I wanted for my kids. Protože tak si rozvinete charakter. Naučíte se dobře navigovat svou plavbu světem, když si jdete za realizací své vášně. A to bylo to jediné, co jsem pro svý děcka chtěl. I didn't care what they ended up doing. You know, my daughter pursued horseback riding. My son pursued different things. I didn't care if they ended up doing that. I just wanted them to pursue it with passion while they did, and it made them better for the next thing they pursued and the next thing they pursued. And that's what I wanted to do. A bylo jedno, co nakonec budou dělat. Dcera se vrhla na ježdění na koni, kluk dělal různé věci a bylo mi jedno, jestli to nakonec budou dělat. Jenom jsem chtěl, aby cokoliv budou dělat, dělali zvláštní. Protože to je udělá lepšíma pro další věci, se kterými asi v životě budou chtít jít. A to jsem chtěl udělat. A very good friend of mine and a leader oozing with wisdom is a guy named Dean Whalen. Můj velmi dobrý přítel a lídr, chlap, ze kterého srší moudrost, jmenuje se Dean Whalen. Lives up in Canada. A shodou okolností je tady od vás z Kanady. And I love this statement. He says, once you have seen an opportunity to get free, you no longer have the privilege to take advantage of it. You now have the responsibility to take it. A já miluju jeho hlášku. Jakmile jste viděli příležitost dosáhnout svobody, není to tak, že máte možnost ji využít. Máte zodpovědnost ji využít. And I love that. Miluju to. So, we need to start focusing on what's important. And you do that first by stop focusing on things that aren't going to make a difference 2 to 5 years from now. Takže potřebujeme se začít zaměřovat na věci důležité. A to se dělá tak, že se nejdřív přestanete zaměřovat na věci, které za 2 až 5 let ode dneška nebudou nic znamenat. You're busy, just start writing down things as important as what's the most important thing going to impact where I'm going to be 2 to 5 years from now. And then when you run out of time, you stop doing the things on the list. Jste pořád zaneprázdnění? Tak si sepište a seřaďte podle důležitosti věci, které jsou podstatné k tomu, kde chcete za 2 až 5 let být. A pak je běžte v tomto pořadí dělat. No a když vám dojde čas, tak prostě přestanete dělat další věci na seznamu. Hotovo. And that way you get the most important things done first. Tohle je chytrý způsob, jak zařídit, že ty nejpodstatnější věci budou udělané jako první. Now, I know you're going to be scared of a lot of this stuff. If you're going to think outside the box and make yourself uncomfortable, you're going to be afraid. A vím, že vás možná některé tyhle věci budou děsit. Když začnete uvažovat mimo svou dosavadní krabici, když opustíte tu pohodlnou zónu, tak je logicky, že přijde strach z neznámého. You know, our son became an Eagle Scout at a young age and took the Scout oath, and brave is one of the words in the Scout oath. Náš syn se v docela mladém věku stal orlým skautem a když skládal tu skautskou přísahu, tak v ní několikrát zazní slovo statečný. And his Eagle Scout hearing, he was required to explain all the words in the Scout oath, and got to brave, and we were reviewing it, and both Devin and I thought that means that you're not afraid. A při tom skládání slibu měl umět vysvětlit jeho obsah a význam některých slov. A když jsme to procházeli a dostali jsme se ke slovu statečný, tak Devon a já jsme si mysleli, že to znamená, že se nebojíte. Well, the Scout book pointed out correctly to us that that's not what brave means. It doesn't mean you're not afraid. It means that even when you are afraid, you still do the right thing. No, ale ta skautská příručka nám správně vysvětlila, že to není to, co znamená být statečný. Že to neznamená, že se nebojíte, ale že jdete udělat správnou věc i přesto, že se bojíte. And that's what brave people do. They're not extraordinary people. They're ordinary people who make extraordinary decisions. To dělají stateční lidé. Nejsou to výjimeční lidé. Jsou to normální lidé, ochotní dělat výjimečná rozhodnutí. Our goal to talk about the ability to have flexibility, adapt to changes in the world, having choices to pick your direction like never before. Takže o co teď jde? Promluvit o té schopnosti flexibilně se přizpůsobovat měnícímu se světu. Mít volbu jako nikdy předtím a vybrat si v životě svůj vlastní směr. So let's talk first about this. Not what do you do to make a living, but why do you do what you do to make a living. Takže otázka první není, co děláte pro obživu, ale proč děláte právě to, co děláte pro obživu. That's a different question than most of us are asked. A to je úplně odlišná otázka, než na co se nás většinou lidé ptají. A lot of people want to figure out what they're going to do to make a living. And so, well, let's find out why you want to make a living first. Where do you want to end up? Lidi často řeší jenom, co teda jako budou dělat. Ale já mám návrh. Pojďme se nejdřív ujasnit, proč dělat právě tohle a tohle. Když budu dělat právě tohle, jak díky tomu dopadnu? Remember the ladder leaning against the wall? Find out where it's going to end up first. Pamatujete na ten žebřík opřenej vozeď? Tak nejdřív zjistěte, kam vede. So I ask you, why do you do what you do? Proto se ptám, proč děláš to, co děláš?
Now, a lot of people don't like talking about this stuff. I don't like talking about money, you know. A hromada lidí se tomuhle vyhýbá, nechtějí se o tom bavit. Jíž, já nerad takhle mluvím jako o penězích. Well, guys, you're going to spend more time in your life pursuing an income to try to just survive than you will do any other single thing in your life. So you need to have this discussion. Přátelé, k tomu, abyste měli příjem a jenom přežili, obětujete víc času než jakékoliv jedné jiné konkrétní věci ve vašem životě. Takže byste se o tom měli chtít bavit. Whether you like me or like me talking about it or not does not take away the importance of this topic. It's the most critical topic you can do. A jestli já se vám líbím, nebo to, o čem mluvím, se vám líbí nebo ne, to nic nemění na tom, že tohle je pro vás to nejdůležitější téma. Just evidence by where you're spending the majority of your time. Víte, jak to vím? Stačí se podívat, na čem trávíte nejvíc svýho času. Most of your hours in your days are spent preparing for work, going to work, coming back from work, you know, eating to get prepared for work or going to bed again so you can do it again. Většinu hodin vašeho všedního dne strávíte na tom, že se připravujete do práce, jedete do práce, jste v práci, vracíte se z práce, jíte, abyste se připravili zase do práce, abyste mohli jít do postele a ráno dělat to samý znovu. You know, punctuated by a couple hours of online video gaming or watching TV, whatever you do with your time. Jasně, je to naředěný pár hodinama online videoher nebo koukáním na televizi, nebo co děláte se svým volným časem. And I would tell you that you need to come to some decisions with this. And so let me tell you something that's going to contradict tradition for you right up front, something that's going to offend some of you. A jestli je to tak já vám říkám, je na čase udělat v tomto směru pár správných rozhodnutí. A vím, že se teď pouštím na docela tenkej led, protože to jsou věci, které jdou proti zavedeným zvyklostem. Takže jsem si dopředu vědomý toho, že někteří z vás se na mě možná naštvete, ale jdu do toho rizika i přesto. I do not think you should pick jobs or professions or careers because you like them. Nemyslím si, že byste si měli vybírat práci, profesi nebo kariéru proto, že se vám líbí. I think you should pick them because they make the most amount of money in the shortest period of time, so that you can go live the lifestyle you want with the people you love. Myslím si, že byste si ji měli vybrat proto, že vám umožní vydělat nejvíc peněz za nejméně času, tak abyste mohli žít život podle sebe s lidma, který milujete. I know that defies traditional thinking. It steps on your toes because some people think they're supposed to find fulfillment at work. A já vím, že je to v protikladu s tím, co nám celý život říkali. A že jsem teď některým z vás možná šlápl na kuří oko. Protože někteří si myslí, že naplnění by měli najít v práci. Well, I say find fulfillment in your family and the things you love doing, not in your cubicle. A já na to říkám, naplnění hledejte ve vaší rodině a ve věcech, které milujete dělat. Ne ve své pracovní koji. Hey, I would shovel horse manure. Hele, já bych klidně kydal hnůj. And I picked that because that's the most disgusting and demeaning job I can think of. A tohle jsem vybral proto, že je to ta nejnechutnější a nejméně důstojná práce, jaká mě napadá. My daughter was riding horses. She thought it was awesome. I never got that. But Dcera, když jezdila na koni, jí to připadlo super, to jsem teda nikdy nepochopil, ale nevadí. But that's the most disgusting and demeaning job I can think of. I would shovel horse manure if I could make 3 times the income on a third the time. Ale jak říkám, nejnechutnější a nejméně důstojná práce, jaká mě napadá. A klidně bych ji dělal, kdybych tím vydělával 3krát tolik peněz za třetinu času. That's an easy decision for me. Versus a nice office, tall building, social status. I don't want status from what I do. I want status from what I get from what I do. Nebo radši chcete hezký kancel ve vysoké budově, abyste měli status a byli jako za frajery? Ale já nechci být frajer pro to, co dělám, ale pro to, co získávám tím, co dělám. And I would shovel horse manure to triple my income and triple the time available to me. Proto bych klidně kydal hnůj, pokud bych si tím strojnásobil příjem za třetinu času, tak aby zbývající 2/3 byly moje. Let me give you an example. Dejme příklad. Average incomes in America. The average 2-income family in America makes a little over $60,000 a year. Průměrný příjem v Americe, průměrná dvoupříjmová domácnost v Americe vydělá něco málo přes $60,000 ročně. The top 15% of people in America make $100,000 a year. Horních 15% lidí v Americe vydělává $100,000 ročně. I'm sorry for you Canadians. I'm not sure exactly what the statistics are. You look sharper than us, so I'm sure you're richer. Omlouvám se, neznám přesné statistiky, jaký máte tady vy v Kanadě, ale vypadáte chytřejší, tak jsem si jistý, že jste bohatší. But in the United States... Ale ve státech... Hey? Nebo ne? But if your incomes are somewhere between the $60,000 and $100,000, and if you work an average of 40 to 60 hours a week, like by far the majority of people do, Jestli váš příjem je mezi 60 a $100,000 a pracujete průměrný 40 až 60 hodinový pracovní týden, tak jako většina. I'm asking you, if you could increase in income and that increase in your time, would you shovel horse manure? Takže otázka na vás zní, kdybyste si mohli takovýmhle způsobem zvednout současně příjem i volný čas, byli byste ochotný kydat hnůj? Well, I don't have to think about it. I say yes to that in 2 seconds. Já o tomhle vůbec nemusím přemýšlet. Na tohle řeknu jasně během 2 sekund. If you have to think about this, Jestli vy o tomhle potřebujete přemýšlet,
turn off this recording and go home because this is not for you. Tak vypněte tuhle nahrávku a běžte domů, protože tohle není pro vás. This is the simplest decision in the world. To je to nejjednodušší rozhodnutí na světě. There is no status from any occupation in the world that is more important to me than spending time with the woman I love, my wife and the kids that we have and the life we have together. Neexistuje žádný společenský postavení nebo status plynoucí z nějaké pracovní pozice, který by pro mě byl důležitější, než trávit čas s ženou, kterou miluju, s mou manželkou, s našima dětma a ten život, který žijeme společně. And I would shovel horse manure in 2 seconds to do that. A šel bych proto klidně kydat hnůj a trvalo by mi to asi tak 2 sekundy se rozhodnout. Too many people live to work instead of working to live. Až příliš mnoho lidí žije proto, aby mohli pracovat, místo aby pracovali proto, aby mohli žít. And if your living becomes your life, I will promise you, you are missing out on life. A jestli se práce na živobytí stala vaším životem, věřte mi, že v životě o hodně přicházíte. Being fulfilled at work? A že vás ta práce ale naplňuje? Why don't you work at being fulfilled at your kitchen table? Work at being fulfilled in your backyard playing soccer with your kids. I pray that's where your priorities are. Co takhle pracovat tak, abyste mohli být naplnění i v kuchyni u stolu? Abyste zažívali to naplnění klidně i na dvorku za domem, když si kopete s mičorou s vašima dětma. Já se modlím za to, aby tady byly vaše priority. I pray for your family, that's where your priorities are. Ask you about yourself, they say, well, what do you do? Všimli jste si někdy, že když se na vás lidi ptají, chtějí se o vás něco rozvědět, tak říkají, a co vůbec děláš? And you know what they mean. A vy víte, co tím myslí. But what's sad is that people define themselves by what they do for an occupation. Ale co je smutný, že lidi definují sami sebe tím, co dělají jako povolání. They didn't say that. They didn't say, what do you do for work? What do you do for an occupation? What do you do to make money? They just say, what do you do? Jo, oni to tak neříkají. Neptají se, čím jsi, nebo v jaké profesi pracuješ, čím se živíš. Oni prostě jenom řeknou, co děláš. And so people answer by their occupation. Oh, I'm an accountant, I'm a lawyer, I'm an engineer, or whatever. A lidi automaticky odpovídají svým povoláním. Jsem účetní, jsem právník nebo inženýr, cokoliv. Oh, I love when people, I'll ask somebody, what do you do? And they'll answer with an occupation. Já se tím někdy bavím. Zeptám se, co děláš? A oni mi odpoví svým povoláním. And they ask me, what do you do? A pak se zeptají, a co děláš ty? I said, wow, that's a lot of things. I love to spend a lot of time with my family and friends. I travel, I play tennis, I mountain bike. I love water sports. I love to attend concerts. I love attending pro sporting events. I love to spend time with my mentors and entrepreneurs at beaches around the world, golf courses around the world, shopping around the world, cruises around the world. I love to attend seminars with world-class experts on relationships or cutting business edge concepts or economics where... A já říkám, no, je to hodně, co dělám. Rád strávím hodně času s rodinou a přáteli, cestuju, hraju tenis, jezdím na horáku, miluju vodní sporty, rád chodím na koncerty a na profi sportovní utkání, rád strávím čas se svými mentory a podnikateli na plážích a golfových hřištích světa, nakupuju po celém světě, taky rád jezdím na semináře světových špiček a odborníků na vztahy, na průlomové obchodní koncepty, na ekonomické novinky. Were you looking for something in particular? Or? Já nevím, zajímá tě něco konkrétního? So define your life by how you live, not on how you make a living. Definujte svůj život tím, jak žijete, ne tím, jak na to vyděláváte. People talk about taking pride in their occupation. I don't have a problem with that. I hope you take pride in everything you do. I hope you're the best horse manure shoveler we have ever met and proud of it. And you got the cleanest shovel at the end of the day. That's awesome. Lidi říkají, že jsou ale hrdí na svoje povolání. A já s tím nemám problém. Doufám, že jste hrdí na všechno, co děláte. Že jste ten nejlepší kydač hnoje, jakýho jsme kdy potkali. A že máte na konci den ty nejčistější vidle. Tak to má být. But the problem is when your occupation starts to dominate your life and all your decisions and your family has to sacrifice for it. That's where I've got a problem. Problém ale nastává ve chvíli, když vaše povolání začne vládnout vašemu životu a všem vašim rozhodnutím, které jsou pak na úkor rodiny. S tím já mám problém. When it starts to define your life, when somebody says, what do you do, and you name your occupation, and that truly is what you do, that's your life, then I think you've got a problem. Když ta profese začne definovat váš život a vy na otázku, co děláte, odpovídáte svou prací, a fakt to tak i reálně je, že ta práce je váš život, tak si myslím, že máte docela problém. And I encourage you to think differently about that. A chci vás povzbudit, abyste se na to začali dívat jinak. It's important to define your life by your life, not your occupation. Somebody say, well, what will my friends think? Je důležité začít definovat svůj život tím životem jako takovým, ne svým povoláním. A někteří na to, no ale co si pomyslí mý kamarádi? I'll tell you what they'll think. Wow, you're the richest horse manure shoveler I've ever met. Já vám řeknu, co si pomyslí. Wow, tak to seš ten nejbohatší kydač hnoje, jakýho jsem kdy potkal. That's what they're going to think. To si pomyslí. Have you ever noticed that the people that are hung up the most on what you do can't afford to live in the neighborhoods that one day you're going to live in? Ale všimli jste si někdy, že ti lidi, kteří nejvíc řeší to, co děláte, si nikdy nebudou moci dovolit žít v takovým sousedstvím, v jakým vy jednou budete žít?
You ever notice that? Všimli jste si? We live in the third richest zip code in America, and I am fascinated by what my neighbors do for a living. My žijeme na třetím nejbohatším směrovacím čísle v Americe a já jsem fascinovaný tím, jaký profese dělají naši sousedi. What fascinates me most is none of their occupations are exciting or impressive, but the results are very impressive. A co mě fascinuje nejvíc, je, že nikdo z nich nemá takový ten navoněný job, kterým by jako dělali dojem, ale jejich výsledky dělají velký dojem. I love it. You know, we're all taught that one day we're going to have to go out, make a living, go to school, get a good education so we can get good grades, so we can go out and get a good business of our own job. A nám všem říkávali, že jednou bude na nás, aby jsme se o sebe postarali, vystudovali školu, měli dobrý známky, aby jsme měli tituly a mohli si tam venku zařídit co? Svůj vlastní biznes? Práci? Yeah, isn't that amazing? Hey, look, I don't mind that they teach you jobs. I hope if you want a job and you want to find a job, an occupation working for somebody else and you're happy and they take good care of you and you're thrilled, God bless you, that's great. No, není to fascinující? Ale hele, jestli já nemám problém s tím, že chodíte do zaměstnání. Jestli to tak chcete si najít práci a chcete pracovat pro někoho jiného a jste tak šťastný a on se o vás dobře stará a vy jste z toho nadšení, tak Bůh vám žehnej, to je skvělý. But shouldn't they also be teaching us the other option about having a business of their own? Ale neměli by nás taky náhodou ve škole naučit něco o tom, že existuje možnost mít svůj vlastní biznes? I don't know what school you went to, but my school system never taught that. Nevím, do jaké školy vy jste chodili, ale u nás ve škole o tom nepadlo ani slovo. And because of it, we think there's no other occupation. A pak si řada lidí myslí, že pro ně není jiná možnost, než chodit do práce. And the reason they do that is because they're trying to focus on the mechanics of what you do. A dělají to proto, že se naučili zaměřovat se na tu mechaniku toho, co dělají. They always talk about what you do, you know? Oh, you're good at math, you should be an engineer. Oh, you're good at science, you should be a doctor. Že vždycky jenom mluví o tom, co děláte. Jo, ty jsi dobrý na matiku, ty by si měl být inženýr. A ty jsi dobrý na vědu, ty by si měl být doktor. You know, we ask 18-year-old boys in high school what they want to do. Víte, a my se ptáme 18letých klučinů na střední škole, co chtějí dělat. Seriously? To je jako vážně? Have you met 18-year-old boys? Už jste nějakýho z nich potkali? You're going to ask an unregulated bag of testosterone what he wants to do with the rest of his life? Jako fakt se chcete ptát neřízené továrny na testosteron, co chce dělat se zbytkem života? Yeah, he's a long-term visionary. Good thought process. Jo, fakt vizionář, tomu to pálí. Let's see, do I get to choose anything? How about drink beer, chase girls, and drive fast cars? Does that pay well? No, a můžu si vybrat fakt cokoliv? Co takhle pít pivo, honit holky a řídit rychlé auta? Je to dobře placený? Let me give you a big hint. No, it doesn't pay well. It's very expensive. See, my biggest problem with that is that we're teaching people the wrong question. Tak já vám povím přímo. Ne, je to fakt drahý. Víte, a ten největší problém, který s tím mám, je, že učíme lidi pokládat si špatné otázky. We're teaching them to look at what they do rather than why they do it. Učíme je koukat se na to, co dělají, místo aby věděli, proč to dělají. And the problem is when you pursue something because you think you're going to like the process, you think you're going to like the what of it. I got some bad news for you. Jde totiž o to, že když se něčím plánujete zabývat proto, že si myslíte, že se vám vždycky bude líbit to samotné, co děláte, ta náplň jako taková, tak mám pro vás docela špatnou zprávu. It's going to grow old really fast. Ono to hodně rychle omrzí a pak se z toho stává rutina. I mean, all those of you who've gone out and gotten a job or an occupation or a profession that you thought, some of you trained for professions for over a dozen years. Vždyť si jenom vemte, jak jste se v práci cítili na začátku a jak je to teď. Někteří z vás jste museli pracovat na sobě přes 12 let, než se z vás stali profesionálové. And how long did it take before you stopped looking forward to Mondays and started looking forward to Fridays? A jak dlouho to trvalo, než jste se přestali těšit na pondělky a začali jste se těšit na pátky? Some of you thinking, A někteří si teď říkáte, I think I got over that in the first week. no asi tak týden. I mean, think about it that way. You know, if you're going to make a decision for 40, 50, 60 years of your life, Tak o tom přemýšlejte. Když děláte rozhodnutí na 40, 50, 60 let svého života, you know, you better be something more than just liking it because you're not going to like it that long. It has to be for a different reason. tak by zatím mělo být něco víc, než jenom, že se vám to líbí. Protože to vám moc dlouho nevydrží. Musí zatím stát něco víc. And so I think we're teaching the wrong question. I think that we need to look at different ways because what happens is people get frustrated. Now they don't like it anymore. Proto se na to potřebujeme začít dívat jinak. Protože když to, co lidi dělají, je omrzelo, přestali to mít rádi a jsou z toho frustrovaní. Then they pay attention to the fact that, it didn't get me what I was looking for either. It didn't give me the life I want. So now I need to start over. Pak začínají zjišťovat, že krom toho je to navíc ani nevede v životě tam, kam by chtěli, takže asi budu muset začít znovu. Well, they're only taught one thing. Go find what you like to do. Well, I don't like to do that anymore. So they haven't prepared them for what to do next. No jo, ale byli naučený na jedinou věc. Běž dělat, co by si dělal rád. No, jenže já už to nedělám rád. A protože nebyli připraveni, co dělat s takovou situací, tak s ní nedělají nic.
So I got to tell you, if you're here listening tonight, this is a difficult thing to do because you've never been prepared to say, if I'm not satisfied where I am, how do I start all over? Takže je fakt, že je to docela obtížná situace, protože vás život nepřipravil na situaci, když nejsem spokojený tam, kde v životě jsem, jak teda mám začít znova. Well, we're going to talk about a lot of that tonight. We want to talk about first is asking a different question. No, a o tom se dneska večer budeme ještě hodně bavit. Ale první co, je potřeba si položit jinou otázku. Instead of what do you think you'd like to do, why would you like to do it? Místo co bych si myslel, že bych chtěl dělat, zeptat se, proč bych to měl chtít dělat. Whatever you're going to decide to do, let's decide why you want to do it first. Ať se rozhodnete dělat cokoliv, nejdřív si ujasněte, proč byste to dělali. And here's how you decide why you want to do something. You set some goals. A hned jakmile se rozhodnete, proč má smysl, abyste to dělali, postavte si k tomu nějaký cíle. Write out the kind of lifestyle you'd like to have 2, 5 and 10 years from now. Popište si, jaký styl života chcete žít. Od dneška za 2 roky, za 5 let, za 10 let. What do you want to do? If you don't know where to start, well, what do you do on Mondays now? What would you like to be doing on Mondays? Čím byste si ten život naplnili? A jestli nevíte, kde začít, tak ale, co děláte v pondělí dneska a co byste rádi dělali v pondělí? You know, if you had your choice, what would you like to be doing on Tuesdays? What would you like to be doing on Wednesdays? A kdyby to bylo na vás, co byste dělali v každý úterý? Co ve středu? Do the seasons. What do you do in spring now? What would you like to be doing every spring? What would you like to be doing every summer? If you could have your dreams of 2 and 5 and 10 years from now, what would you like to be doing in the fall and the winter? My guess is it might be slightly different than what you're doing now. Pak se na to podívejte z pohledu ročních období. Co děláte na jaře teď a co byste chtěli dělat na jaře? Co byste chtěli dělat v létě? Kdybyste mohli za 2, 5, 10 let reálně žít podle svých snů, co byste chtěli dělat na podzim a v zimě? Tipuju, že to bude něco trochu jiného, než co děláte teď. And that's how you sit down and figure that out. And that's what I encourage you to do. But most people aren't taught to do that. A takhle si to můžete vyřešit, že si na to sednete a dáte si to dohromady. Ale většinu lidí tohle nikdy nenaučili. You know, you've got to find out if you've got some emotional maturity. Here's what we ought to be teaching people when they're getting ready to establish careers or picking the way they're going to make money the rest of their life. Taky během toho zjistíte, do jaké míry jste emocionálně vyzrálí. Tady je, co bychom měli učit lidi, kteří si volí svoje kariéry a rozhodují se, čím budou po zbytek života vydělávat peníze. Learn delayed gratification. Learn that short-term rewards don't necessarily always give you the long-term rewards. Naučit se princip odložené odměny, aby chápali, že okamžitá odměna nezbytně nevede ke dlouhodobé odměně. And you've got to mature enough to understand that I'm willing to work hard and sacrifice for a short period of time to have something for the long period of time. A na to potřebuje člověk být dostatečně vyzrálý, aby chápal, proč se mu vyplatí být ochotný dočasně tvrdě pracovat a i něco obětovat, aby něco jiného získal dlouhodobě. You're never going to get anything great for the rest of your life if you're not willing to put your nose to the grindstone for 2 to 5 years. Nikdy nezískáte nic skvělého na zbytek života, pokud nejdřív nebudete ochotný podstoupit těch 2 až 5 let výbrusu. But look where the ladder ends up first. Don't put your nose to the grindstone for 2 to 5 years because you like the tread on the ladder. Ale než začnete šplhat po nějakým žebříku, nejdřív se koukněte, kam vede. Nenechávejte se brousit na nějakým žebříku jenom proto, že se vám líbí, jaký má ten žebřík, ale luxusní šprušlíky. Look at the end of the ladder, okay? Koukejte se na to, money stuff. You're just talking about money. I just want to help people. A jsou lidi, kteří přijdou a říkají, no ale mě na těch penězích až tak nezáleží. Vy tady pořád mluvíte jenom o penězích a já chci hlavně pomáhat lidem. Really? Fakt, jo. And how do you propose to do that, dear Tell? A jak to jako máte v plánu udělat? Povězte mi. You know, everything I've ever seen to help people, we love helping people. It takes a lot of money to help other people. Víte, my milujeme pomáhat lidem. Ale cokoliv, co jsem kdy viděl, jak fakt reálně pomoct lidem, kteří si sami nepomůžou, stojí hromadu peněz. And so those of you who want to, I don't want to make money, I just want to help people. Well, let me promise you this, I don't even know what you're picking and I can tell you right away, you're going to find yourself extremely limited. Takže pro takový ty, mě nejde o peníze, já chci pomáhat lidem, tak vám můžu slibit tohle. Ani nevím, co konkrétně si vyberete, ale už teď vám můžu s jistotou říct, budete extrémně omezení. You're going to spend 95% of your time begging other people for money because you don't have it, because you refuse to make it, and somebody else is going to have to fund your passions. 95% času strávíte tím, že budete jiný lidi žaronit o peníze, protože vy je nemáte, poněvadž jste odmítli vydělávat, takže někdo jiný bude muset financovat vaše vášně. The truth is that helping other people takes more money than any materialistic dream anybody could come up with. A je pravda, že pomáhat druhým lidem chce víc peněz než jakýkoliv materialistický sen, který si někdo vymyslí. I'm for you. I think it's great. But I've told my pastors and all the leaders of the organizations I'm a part of, I don't want to be on your committees. Jsem v tom s váma zajedno. Taky si myslím, že je to skvělá věc. Ale všem farářům a lídrům všech podobných organizací, kterých jsme součástí, jsem řekl jednoznačně. Já s váma ve vašich komisích nebudu. I don't need to sit and philosophize with people what we do if we don't have money, but we really don't have money. Nebudu sedět a filozofovat s někým o tom, co bychom dělali, kdybychom měli peníze, když realita je taková, že žádný nemáme. Just come to me, I'll take you out to lunch, tell me your projects, give me a choice, I'll pick some and write you a check and we're done and I'll move on, okay? Takže to uděláme jinak. Přijdete za mnou, zajdeme na oběd, ukážete mi svoje projekty, dáte mi volbu, já si nějaký vyberu, napíšu vám šek a máme hotovo a můžeme jít, okay?
I'll make a deal. I'll make the money, you come up with the projects, I'll fund them, here we go. To je moje nabídka. Já vydělávám peníze, vy vymýšlíte projekty, já je financuju a jdeme na to. That's easy. That's the shortest committee meeting I've ever been to. I like those kind of meetings. Jednoduchý, to je to nejkratší zasedání komise, na jakým jsem kdy byl. Takový komise se mi líbí. Oh, some of you don't like that. You're acting like money solves all the problems. Well, in my experience, it solves about 95% of them. A já vím, že některým z vás se to teď ale vůbec nelíbí. Říkáte si, ale vy tady mluvíte, jako kdyby peníze řešily všechny problémy. No moje zkušenost je taková, že jich řeší asi 90%. So if you've got 20 problems in your life, list them and throw $300,000-400,000 at them. My guess is most of them go away. Takže když máte v životě 20 problémů, sepište si je a když na ně hodíme $300-400,000, tipuju, že většina z nich zmizí. Well, it doesn't solve everything, Gregory. No jo, to ale není řešení na všechno, Gregory. You know, some problems take more than just money. Yeah, you're right, I know. Like, what does it take? Jsou situace, kdy jsou potřeba i jiné věci než peníze. Jo, jasně, já vím. Tak řekni, jaký třeba. Time to sit down and talk through things with people. No třeba čas. Znám člověka, který by teď právě potřeboval někoho, kdo se mu bude věnovat, kdo si k němu sedne a popovídá si s ním. Why haven't you taken that time? Well, because I've been at work all day. No a proč jsem mu teda ten čas nevěnoval? No protože jsem byl celý den v práci. Oh. Aha. So if you had money to solve 95% of your problems and had a bunch of time left, you could actually solve all the non-money problems. So in reality, money solved all your problems, right? Takže jestli peníze řeší 95% problémů, no taky vydělávej tak, aby ti k ním zůstával i dostatek volného času, se kterým pak vyřeší všechny ostatní problémy. Takže ve skutečnosti peníze vyřešily všechny tvoje problémy, je to tak? Yeah, that's what I thought too before you started arguing with me. No já si to taky myslel, dokonce ještě předtím, než jsi se o tom se mnou začal dohadovat. The greatest charity in the world is to eliminate the need for charity by teaching self-sufficiency. Ta nejlepší charitativní činnost na světě je eliminovat potřebu charity tím, že lidem pomůžeme k tomu, aby si dokázali pomoct sami. You know, one of the challenges we're going to have as you approach this, you're going to say, yeah, but I'm busy, I don't have time. It's probably going to be the biggest obstacle you have about climbing off your current ladder. Ale víte, čemu přitom budeme čelit? Vy na to namítnete, to jo, ale já jsem zaneprázdněnej, na to já nemám čas. To bude typu ta největší překážka, kterou budete mít při slízání z toho vašeho současného žebříku. Because most people don't have 15-20 hours a week sitting around like, man, thank God you came along because I just had this big hole in my schedule and I needed to fill it with something. Jo, protože většina lidí nemá 15 až 20 hodin týdně, kdyby seděli a říkali, jo, ještě jsi za mnou přišel, protože já měl tak velkou díru v kalendáři a já nevěděl, čím ji zaplním. If you know that person, I haven't met them yet. Jestli někoho takového znáte, tak já jsem ho ještě nepotkal. You know, most people are working 5-6 days a week or more, 8-10 hours a day or more. Add in some commute time. Většina lidí pracuje 5-6 dní v týdnu, 8-10 hodin denně, plus dojíždění. Here's my question. Let's evaluate the ladder you're standing on. Ale mám takovou otázku, ať se ukáže, jaká je hodnota toho žebříku, na kterým právě stojíte. Would you do it again? Šli byste do toho znova? If you know what you know now and had the choice to go back, regain your youth, but keep your wisdom and experience, would you do it all again? Kdybyste věděli to, co víte teď a měli tu možnost se vrátit a získat zpátky mládí, ale ponechat si tu moudrost a nabitý zkušenosti, udělali byste to stejný znovu? Better yet, would you recommend it to your children? A ještě víc, doporučili byste to svým dětem? That's a big question. To je docela závažná otázka. And if the answer is no, then what are you still doing on the ladder? A pokud odpověď na ní zní ne, tak co na tom žebříku ještě děláte? If you wouldn't do it again and you don't recommend it for them, then why are you still sitting on the ladder? Pokud byste to tak znova neudělali a ani byste to nedoporučili dětem, tak co vy tam na tom žebříku pořád sedíte? Some of you will say, well, because of all that, I just don't have time. Look, you didn't have time to do 40 hours a week before you started work either, but you found it, didn't you? A někteří z vás řeknete, no protože už prostě nemám volný čas. Leďte, ruku na srdce. Volný čas jste neměli ani předtím, než jste nastoupili na 40-hodinový pracovní týden. Ale našli jste si ho, je to tak? Look, if you can give 8 hours a day to your boss's business every workday, why can't you give 2 hours to your own business? Ale chcete mi tvrdit, že každý pracovní den dáváte 8 hodin na budování prosperity svého šéfa, ale že nemůžete dávat 2 hodiny na budování své vlastní prosperity? I am more interested in working 2 hours for myself than I am working 8 hours for somebody else. And if I can go work 8 hours for somebody else in their dream, I know no matter how tired I am, no matter what else I've got, I can find 2 hours a day for myself. Mě by daleko víc zajímalo pracovat 2 hodiny sám pro sebe, než 8 hodin pro někoho jiného. A když můžu 8 hodin pracovat pro sny někoho jiného, tak vím, že bez ohledu na to, jak jsem utahanej, I didn't want to have to think about this kind of stuff. A víte, mně se taky vůbec nechtělo o takových věcech přemýšlet.
A lot of you don't want to have to be this complex. I just want it to be simple. I just wanted to find something that sounded fun to me and I wanted to do. So I just wanted to pick an occupation that sounded like I'd enjoy it. Já vím, že mnozí z vás se nechcete pouštět do takových složitých úvah. Já taky chtěl, aby to bylo jednoduchý. Taky jsem si chtěl najít něco, co znělo jako, že mě to bude bavit a že to bude fajn. A tak jsem si chtěl vybrat práci, kterou si jako budu užívat. Well, I wish the world was that easy. Wouldn't that be nice? Že? Já bych si taky přál, aby svět byl tak snadný. Nebylo by to krásný? I mean, the economic analysis most of you do is, well, I'm not sure how much it costs to live, and I'm not sure how much I'll make, but you have this financial analysis that says this. Well, I think I'm going to make a certain amount of money, and I'm sure life will cost a little less than that, so I have a little fluff left over. Jo, prostě ekonomická rozvaha, podle které řada z vás funguje, zní asi tak. No já nevím, kolik život stojí, nevím, kolik vydělávám, ale myslím, že nějaký peníze vydělávám a život bude určitě stát míň, že jo? Takže na konci měsíce mi nějaká hromádka musí zbývat. Okay, fajn. Let's do your economics. Tak jdeme bilancovat. How's the fluff coming? Jak pak vám ta hromádka roste? Because my guess is you're making this amount of money, life costs more than what you're making, and you have a headache at the end of every month. Takže já spíš žádám, že něco vyděláváte, život vás stojí víc, než vyděláváte, a na konci měsíce vám zbývá velký bolehlav. And that's not fun. A to není sranda. So, look, I'm not trying to get control of my life because I'm a control freak. I'm just trying to stop letting everybody else control my life. Ale neberte to tak, že si tohle všechno musím úzkostlivě řídit, protože jsem na to jako ulítlej. Já se jenom snažím zabránit všem těm okolo, aby mi řídili život. I didn't want a boss controlling my life, or a credit card company controlling my life, or a bank controlling my life, or a politician. Oh my gosh, politicians. Například, nechci, aby mi život řídil šéf, ani vydavatel kreditek, ani banka nebo politici. Panečku, politici, to je téma. If your future depends on a politician, you're in the wrong occupation. Jestli vaše budoucnost závisí na politicích, tak pracujete v nesprávné profesi. I want a business that creates so much fluff that it's politician proof. Já jsem chtěl biznis, který vytváří takovou hromádku, že je to politiku vzdorný. Oh my gosh, medical care, what's going to happen? I don't know, make enough money and pay for it yourself. Next question. Jo, panečku, jak pak to dopadne s tou naší zdravotní péčí? Já nevím, vydělej dost peněz a zaplať si. Další otázka. Well, they're going to raise our taxes, so make more money. What's the problem? What is the issue here? No, ale co když tam svednou daně? Tak vydělávej víc peněz, v čem je problém? When you don't have an occupation that you can make those choices, I'm not trying to be trite. That's the solution to those. A jestli teď nemáte práci, se kterou máte takovou volbu, tak mně nejde o to se potom vozit, ale tady je na to řešení. I was having a discussion with somebody the other day and they're going, well, what do you do if this goes up and that goes up? Make more money? Onehdy jsem se s kým si bavil a on začal vytahovat takový ty, a co budeš dělat, když tohle poroste a tamhle to? Vydělám víc peněz? Why is that a difficult question? Well, if you're in a vehicle that doesn't allow that, that's a very scary option. Proč z toho dělat nějakou velkou věc? No jo, ale jestli máte dopravní prostředek, který to neumožňuje, tak vás tím možná děsím. Well, do we need to do the ladder talk again, or do you get this? No, takže mám znovu povídat o tom žebříku? Nebo už to chápete? Okay? So look for one that gives you what you want to do. That's why you jump off the ladder. Jo, proto se díváte po něčem, co vás dostane tam, kam chcete. A jestli to tenhle žebřík neumí, tak z něj skáčete. Jumping off the ladder, that means that all your friends are going to see you drastically do something different. You may not be showing up for Friday night drinking club anymore. Co to znamená, že z toho žebříku skočíte? To znamená, že všichni vaši kamarádi uvidí, že jste začali některé věci dělat drasticky jinak. Třeba, že už se neúčastníte pravidelné páteční piatiky. And Saturday and Sunday. A sobotní, a nedělní, a pondělní. And some of you are worried about what everybody else is going to think. Well, you've got to ask yourself the question, are you living for your friends, your neighbors and coworkers? A někteří si budou lámat hlavu s tím, co si o vás budou myslet. Tak to si musíte ujasnit. Žijete pro všechny vaše kamarádičky, sousedy a kolegáčky? Don't you teach your children all the time when they come home and tell you about this situation at the playground? Doesn't one of the first thing you say is stop worrying about what Bobby thinks. Stop worrying about what Billy says. Hele, když vaše děcka přijdou domů s nějakým problémem někde z hřiště, tak co je to první, co jim říkáte? Nevšímej si toho, co dělá tenhle ten Bobeš, nebo co říká tamhle ten Vilda. Yeah, you are. Well, listen, get in front of a mirror and give yourself the same lecture. No, správně. Tak se chvíli poslouchejte i vy. Sedněte si před zrcadlo a dejte tu samou lekci i sobě. You need to make decisions that are right for your family, not what everybody else thinks. Svoje rozhodnutí byste měli dělat proto, že jsou správný pro vaši rodinu, a ne, že s nima všichni souhlasí. Real friends will not chastise you or talk behind your back. Víte o tom, že opravdoví kamarádi vás za zády pomlouvat nebudou? Real friends will say, you're nuts, you're crazy doing this, but I love you and I'm your friend and I want you the best you can be, so go for it, man. Opravdový kamarád vám na to při nejhorším řekne, tyjo, seš blázen, že tohle děláš, ale jednou jsem tvůj kámoš, tak za tebou musím stát a chci, aby se ti dařilo, jak nejlíp to jenom jde, takže držím pěsti, kámo.
And if you do have a bunch of friends who aren't excited, remember this, sanity is not statistical. A jestli máte hromadu kámošů, kterým se to nezamlouvá, tak pamatujte, že příčetnost není otázkou statistiky. The number one regret of people dying in hospices is this. I wish I had had the courage to live a life true to myself, not the life that others expected of me. To, čeho lidé dožívající v hospicích litují nejvíc, je tohle. Přál bych si mít tu odvahu žít život podle sebe a ne podle toho, co ode mě ostatní očekávali. Don't waste till your last breath of air to realize that this is a truth. Neplýtvejte životem, než přijde vaše poslední nadechnutí, abyste si uvědomili, you're talking about, well, I love what I do and I just don't do it for money. A některých se možná dotýká, že se tady tak zaměřujeme na peníze. A říkají, hele, já miluju, co dělám. Já to nedělám pro peníze. Are you really being honest with yourself, truly? A opravdu jste k sobě upřímní? Because if they stop paying you, you wouldn't stop showing up? Chcete mi říct, že kdyby vám přestali platit, takže tam dál budete chodit? Aha. Yeah, they stop paying you and let you go, and a lot of you don't have a job anymore, and you're going, oh my goodness, I can't show up there anymore. I go, what happened? Didn't you go and tell them you have a love affair with your job? Didn't you go and tell them that you'd work without money? Jo, když vám řeknou, že už vás dál nemůžou platit a nechají vás odejít, takže vlastně najednou nemáte práci a vy říkáte, panečku, co budu dělat? Já nemám práci. Tak já vám na to řeknu, co se stalo? Když jsi říkal, že jsi zamilovaný do té práce. To jsi jim neřekl, že to pro peníze neděláš. They said, well, Greg, you've got to be practical. I was trying to be practical. You're the one that leapt off and told me you did it out of love. I don't believe you. I think you do it for money. No počkej, Gregu, zase musíš být praktický. O to se tady snažím celou dobu. Ty mi tady vyprávíš, že to děláš z lásky. A já ti to nevěřím. Já si pořád myslím, že to děláš pro peníze. Just go back and say there's been a misunderstanding. I'm not here for the money. I'm just here for the aura of the whole thing. Jo, to je jak s lidma, kterým nabídnete nějakou možnost a oni říkají, a já tu nejsem pro peníze. Mně se tady líbí. What cracks me up is I run into some of these people 2 years later, they have a whole different occupation. I said, whoa, I thought you loved your old situation. Yeah, but I got a raise. A vždycky se musím smát, když ty samý lidi potkám o 2 roky později, jak pracují někde úplně jinde. A říkám, když jsi říkal, že se ti tam líbilo. No jo, ale tady jsem dostal přidaný. But it's not about the money. Okay. Jo, ty tu nejsi pro peníze, jasně. Look, it's okay if you lie to me, okay? It's all right. But just don't lie to yourself, okay? Just be honest about what you're really trying to do. Hele, mě nevadí, když mi lžeš, já jsem s tím v pohodě. Ale jenom prosím, nelži sám sobě. Buď k sobě upřímnej aspoň v tom, o co ti ve skutečnosti běží. So you can make some decisions that make sense. I'm not confused about the truth. Just make sure you aren't, okay? Ať můžeš začít dělat rozhodnutí, které budou dávat nějaký smysl. Já nemám zmatek v tom, jaká je pravda. Tak se jenom ujistí, že ty taky ne. OK? Let's go to the situation, though, even if you do love what you do and they're adequately compensating you and you got the time you want, it's really terrific. I got to tell you, even with all that, I still think you're being foolish because you're tempting fate. Dobrá, pojďme ale předpokládat, že fakt tu práci děláte rádi. Oni vás adekvátně odměňují a máte i dostatek volného času a je to všechno skvělý. Tak vám musím říct, že i přesto všechno si pořád myslím, že je to bláznivý. Protože stojíte na tenkým ledě. Somebody else holds the puppet strings to your life. What law prevents you from being laid off in your state? Protože někdo jiný tahá za nitky ve vašem životě. Povězte mi, jaký zákon vás ve vašem státě chrání před tím, aby vás propustili. If a boss has to decide between you and him because finances are tight, are you confused who he's going to pick? Pokud šéf bude muset rozhodnout mezi sebou a váma, protože je napjatý rozpočet, opravdu si nejste jistý, koho tam nechá. Let me give you a clue. It's not you, okay? Dávám malou nápovědu. Vy to nebudete. You say the wrong thing to the wrong person and they could destroy your entire financial future? How do you sleep at night with that kind of thing? Když se kdykoliv může stát, že řeknete něco, co jste neměli, někomu, komu jste neměli, a taková blbinka může zničit vaši finanční budoucnost, jak se vám spí s takovýmhle vědomím? I mean, even if you do what you like to do, even if they compensate you, you're foolish not to get into a vehicle where you pull the purse strings, you take things into your own hands and you control where you want to go. Protože i kdyby to zaměstnání byla taková idylka, jak popisujete, tak pořád je bláznivý nechopit se šance, která vám dává možnost mít ty důležitý provázky ve svých rukou a mít kontrolu nad tím, kam jdete. Doing what we can or even what we like is not necessarily what we should. Dělat, co můžeme, nebo co se nám líbí, nezbytně není totéž jako dělat, co bychom měli. And if you don't pursue your dreams, you're gonna work for someone else pursuing theirs. A pokud nejdete za svým snem, tak budete pracovat na realizaci snu někoho jiného, kdo si za ním jde. And when they have milked you for all that they need, they will discard you. There's nothing you can do about it. A nakonec, až z vás podojí všechno, co šlo, můžou vás ze dne na den odkopnout a vy nemáte způsob, jak s tím cokoliv udělat. And so many of you will say, but it wasn't my fault. A tolik z vás tu chvíli bude naříkat, ale to nebyla moje chyba. And I say to you, yes, it was. A já vám na to odpovím,
Právě že byla. Because you deserve better than that. You live in the freest countries in the world. You're surrounded by technology. It opens up opportunity and choices. How ridiculous is it to be restricted in the 21st century by someone else controlling your life? Protože vy máte navíc. Žijeme ve svobodné zemi, jsme obklopeni technologiemi, které odevírají úplně nové možnosti a přístupy. Tak jak hloupý to je nechat se v 21. století dál omezovat někým, kdo bude řídit váš život? Let me give some statistics of self-employment and what's happening and how many people are choosing to be self-employed rather than employed by someone else. Dávám nějaký čísla k tomu, jak se vyvíjí svět podnikání a kolik lidí dnes volí pracovat raději na sebe, než na někoho jiného. In the years 2000 through 2011, the first decade of the 21st century, 99% of employment increase came from self-employment. Za první dekádu 21. století vzešlo 99% nárůstu zaměstnanosti z těch lidí, kteří se rozhodli se zaměstnat sami. According to the Bureau of Economic Analysis, US Department of Commerce, government employment grew 1.36 million. Podle Úřadu pro ekonomickou analýzu amerického ministerstva obchodu státní zaměstnanost vzrostla o 1,36 milionů pracovních míst. Private employment during that decade decreased by 1.26 million. That's a net increase in jobs working for other people of 105,000. Zaměstnanost v soukromém sektoru během téhle dekády klesla o 1,26 milionů pracovních míst. To dělá čistý nárůst v počtu pracovních pozic pro někoho jiného v hodnotě 105 000 míst. Self-employment during that same time grew by 10.7 million new sole proprietors. That's 99% of all the employment increase that took place in that period of time. Samozaměstnanost během toho stejného období vzrostla o 10,7 milionů nových individuálních podnikatelů. A to dělá 99% veškerého nárůstu pracovních míst, ke kterému v tomto období došlo. Politicians are worried about increasing jobs. Why? Go to work for yourself. Here's the best part. You probably won't fire yourself. Politici pořád řeší nezaměstnanost a já si říkám proč. Běžte dělat sami na sebe, protože se sami nejspíš nevyhodíte. That's awesome. Paráda. There's a lot of people that are saying in the near future, in the next 5-10 years, over half the people in this country will be self-employed. Řada lidí dnes předpovídá, že během dalších 5 až 10 let bude nadpoloviční většina lidí v téhle zemi pracovat na sebe. So if that's where we're going to go, then you want to be involved in a business that not only does that, but offers the opportunity to share it with others. Takže jestli tudy se ubírá svět, tak nejen, že chcete mít nějakou šanci, která vám umožní být toho součástí, ale která vám dá možnost se o takovou šanci podílet. A teď se bavme nad rámec toho, co je potřeba, abyste vyžili následující měsíc. Jsou v životě občas nějaký karamboly? Jasně, a budete je mít taky. Taky vás čekají nějaký pohromy, který nebudete čekat. Historically, these wipe out families for generations. Now, you know that. Historicky právě tyto události od sebe nejvíc rozdělují rodiny. A to platí už po generace. A vy to víte. It happens. You see it happen to your friends. Děje se to. Viděli jste u svých přátel, že se takové věci dějou. Don't just look at other people and what's happening to them. Oh my gosh, look what happened to the Johnson family. Ale nekoukejte jenom na to, co se děje ostatním. Panečku, podívej, co se tady stalo Janečkovým. Johnson's nothing. It's going to happen to you. It's only a matter of time before some catastrophe happens in your family. Janečkovi to je nic. Ono se to stane vám. Je pouze otázka času, než k nějaké katastrofě dojde ve vaší rodině. And you can be complacent and let it happen and then go, oh great, you wouldn't believe what happened. We didn't see it coming. A můžete být samolíbí, nic s tím nedělat a říkat si, že vás se to netýká. A pak přilítnete, Gregu, podívej, co se stalo. To my jsme vůbec netušili, že nás něco takového čeká. Are you listening? Jste napřímo? It's coming. Už je to na cestě. It's only a matter of time. Quit worrying about the Johnsons. A je pouze otázka času kdy. Tak přestaňte řešit tamhle Janečkovi. Or the Smiths or whoever. Nebo Kovářovi, nebo koho. It's going to happen to you. Ono už to jde na vás. I have a very dear friend, a world famous mentor, teacher, and multimillionaire named Ron Pereira, who gave a fabulous talk called Pump in the Desert. He said, dig your well before you're thirsty. Můj velmi vážený přítel, mentor světového formátu, učitel a multimilionář Ron Pereira ve své fenomenální řeči Pumpování na poušti říkal, kopejte studnu, dokud nemáte žízeň. For you to say I didn't think it's coming and it wasn't our fault. A tak pro ty z vás, tu říkáte, to já jsem netušil a to nebyla moje chyba? Yes, it was, and shame on you. Ano, byla a dobře vám tak. Now here's the problem. Víte, kde je problém? The problem is most of us are paid by the hour, and we're taught to think about getting paid by the hour, and the problem is we're limited with that. Ten problém začíná už tam, že lidi jsou placený od hodiny a celý život jsou učení na placení od hodiny. A to nás obrovsky limituje.
because there's only so many hours in a day. There's only 24 hours in a day. Last time I checked in with God, he wasn't granting any more, so we're stuck. Když jsem to naposledy kontroloval u Pána Boha, jestli jako náhodou neplánuje lepší příděl, tak prej ne, takže víc nedostanem. And you got to stick stupid stuff in there like sleeping, eating, going to the bathroom, all that kind of stuff, so you're limited. A teď si vemte, že do toho potřebujeme nasáčkovat takový blbiny, jako je spaní, jezení, chození na záchod a tak. Takže jste omezený. Even if you get raised to a salary, I mean, you guys have figured that out, right? A když vám přidají na výplatě, tak už jste asi zjistili, jak to funguje, že jo? Oh, I got a promotion and I got a raise to a salary. Představ si, já jsem dostal přidaný. Well, when your salary goes up 10%, your hours go up 30%. I don't know if you've done the math, but your per hour income went down. Jo, ale jestli vám přidali 10% na výplatě a 30% na čase, který tam kvůli tomu strávíte, tak nevím, jestli jste si to počítali, ale váš hodinový příjem právě klesl. The joy of that doesn't take long to wear off real quick. To vám ten úsměv na tváři pak rychle tuhne. And no matter how hard you work, you're going to reach a ceiling. There's only so much you can do. Ať pracujete sebe víc, stejně nakonec narazíte na strop, za který se zkrátka nedostanete. I started realizing this when I was very young, putting myself through college as a construction labor. Já si tohle začal uvědomovat ještě hodně mladý, když jsem jako študák jezdíval na brigády na stavbu. I got paid by the hour. I've never loved unions so much as when I was 18 years old. Platili mě tam od hodiny a povím vám, že jsem nikdy předtím nemiloval odbory tolik jako tenkrát. Because I got paid the same exact amount as the guy who worked with me as another construction laborer who was 50 years old. A mě platili totéž, co tomu chlápkovi vedle mě. To byl taky stavební dělník. Bylo mu 50. And mentored me and taught me what to do. I certainly wasn't worth what he was. He knew was way better than I was, could work 3 times as efficiently as I did. On mě tam mentoroval, on mě tam učil, jak to mám dělat. Já jsem rozhodně nebyl tak dobrý jako on. On měl zkušenosti. On byl 3krát efektivnější při práci jak já. But thank God for the union, I got paid the same amount of money. Ale díky bohu, že jsme měli odbory, takže jsem dostal zaplacený totéž. And I spent my money on things like cars, fun and girls. A já jsem pak utrácel ty svý peníze za auta, zábavu, za holky. He spent his money on girls. A on ty peníze taky utrácel za holky. He had 3 of them. Měl 3. In college. Všechny 3 studovali univerzitu. And had a mortgage. A do toho platil hypotéku. And it finally dawned on me one day, I don't want to be 50 years old one day and have some punk match my income. A tak tam mi jednoho dne došlo, že nechci dojít do bodu, kdy mi je 50 a nějaký mladý cucák tam dostane totéž, co já. After 32 years, I have nothing to show and I only get paid if I show up with that same punk and make the same money he did. A poté, co jsem odmakal 32 let, nemám oproti němu v ruce vůbec nic. A zaplacený dostanu, jenom když znovu přijdu s tím samým punkovým uchem a znovu tam musím odvést tu práci, co on, a k tomu vydělám totéž, co on. I can tell you, that didn't fire me up. Já vám říkám, z tohohle jsem fakt nebyl nadšený. You realize if you've been working on a per hour basis or a salary income. Chápete to, že jestli pracujete od hodiny nebo prostě na mzdu, no matter how much you made last year, you start all over this year. You don't get paid a dime this year for what you did last year. Tak bez ohledu na to, kolik jste vydělali loni, letos začínáte úplně od nuly. Letos vám nezaplatí ani desetník za to, co jste loni udělali. You have to redo it every single year. And I say, musíte to každý další rok zase udělat znovu. Pořád a pořád do kolečka. A proto vás chci vyzvat. Stop trading your time and learn how to invest your time. Přestaňte svůj čas rozprodávat a začněte ho investovat.